Takže ahoj, já bych se, byla by si ochotná mi odpovědět na pár otázek ohledně Hitmanova poháru. Mám jich tady teda pět a zeptám se tě postupně. První otázka je, jestli si myslíš, že všechny žáci z naší školy plnějí výzvy Hitmanova poháru. Kterou část soutěže by si třeba chtěla zmužit, která ti třeba nebavila? Tak asi nejhorší, nebo jako to nějak nebavila, byl asi ten dělocvik, co jste dělali, A která tě byla jako nejvíc bavila? Asi to by ještě nic zmužit. Jo. Na co by si chtěla použít vyhrané peníze? Tak já bych se nepoužila na něco neprospěšné, a kdyby to zbylo, tak na začátku momentu, tak by si třeba šel rozhodovat na to, že a baví tě soutěž je to pohár? Ano.